Dělat to se. Půjde ke mně na tomu rok alkohole. Co mám dělat? Co jak? 20. století. Já tady ten krám nemám, ty vole. Promiň. Já tady ten krám nemám. To na, to radši to natočit, tohle to. Dělej. Lebo jsme tam si tady. No. Počkej, ty vole. Ta už je taky nechcela. Brejle. Zlatá ti nejde v pletí, to ani nesluší, prosím tě. Zlatá ti ještě nesluší. Nechci je dělat. Sedni si. Sedni si. Ty mu tam takhle přidrž tu skleničku. Jirko, no, nekulej se. Dejte to na Facebook, já si tady tady sociálku. Můžem. On to prý podělí sociálku. Že Michal chlastá. Dobrá, já mě jednu. Víš, že ne? Na tábor přede embargo. Kontrola krve. Mama. Počkej. Co bude na filmu? Co zmáš?